prosím, aby žáci oboru operátor skladování přicházeli k podiu tak, jak budou zváni. Zbyněk Buráň. Josef Cigánek prospěl s vyznamenáním a byla udělena pochvala ředitele školy za velmi dobré výsledky. Daniela Juračková. Marie Knotková. Michála Kozáková prospěla s vyznamenáním. Iveta Kubišová. Kamila Popelková. Martina Šopíková. Kristýna Šuranská. Ilona Vránová. Renata Zderčíková prospěla s vyznamenáním.